Samozřejmě my jsme pod tlakem byli od začátku zápasu s tím, že je to možnost posledního zápasu ukončení série. Na mužstvu bylo vidět, že si to uvědomovalo a hráli jsme zodpovědně a nakonec se to otočilo k nám. Zápas byl zase vyrovnaný, jsou to kvalitní oba dva týmy a myslím si, že si zaslouží ta série to, že to neskončilo 4-0 a že to pokračuje dál. A chtěl bych pochválit naše diváky, kteří nás do poslední chvíle dneska pozbuzovali a byli tady s náma. Tak já si myslím, že Budějovice dneska byl lepším týmem, zaslouženě vyhráli. Naši kluci dřeli, ale nestačilo to, což prostě v hokeji se stává. Musím říct, že to prostě byl výborný zápas. Takhle to playoff má vypadat a mě jediný, co mrzí mě, když je tam zbytečný zranění. A je mi úplně jedno, jestli to je náš hráč nebo jejich hráč. Já mě to prostě si myslím, že to tomu hokeji nedělá dobrý jméno. Že na tu ochranu těch hráčů by tady se mělo dělat daleko víc. Musím říct, že mám zkušenosti ze Švédska nebo z těch lig a tam se tady ty věci nedějou tolik, jako se dějou u nás. To je jediné, co mě na to mrzí, jinak ten hokej byl skvělý, to je prostě paráda. A další, co je výborný, to jsou kulisy, ať je to v Budějovicích nebo tady u nás, to je prostě nádhera, proto se to hraje.